Moravia Cans produces the lightest weight products in the market. This requires the most sensitive product handling at the end of line. This enables us to deliver products from metal to unpacking at the customer site with no touch in between. Ve firmě Moravia Cans jsme hledali cestu, jak odbourat manuální práce na pracovištích paletizace, balení a skladování. Firma Moravia Cans se mimo jiné řadí k hlavním inovátorům na trhu výroby aerosolových nádobek. Podařilo se nám plně automatizovat pracoviště paletizace od založení palety přes pokládání kartonových proložek a vrstev nádobek až po transport palety do pracoviště balení, kde probíhá automatické zamknutí proložek, což je světový unikát vyvinut v kooperaci firmy Moravia Cans, Teramex a Siemens. Robotická pracoviště Linky jsou osazeny roboty Kuka se speciálními vakuovými uchopovači, které zajišťují precizní a efektivní manipulaci nejen s vrstvami lahviček, ale i s klopovými proložkami, které se na jednom z následujících pracovišť strojově uzamknou a vytvoří tak pevný mantinel proti rozsypání lahviček při následné přepravě k zákazníkovi. Při výběru stěžejních subdodavatelů jsme kladli důraz na jejich dlouholeté zkušenosti a spolehlivost. Spolupráce s firmami Siemens a Kuka nám umožnila dodat špičkové technologie, které splňují i ty nejnáročnější požadavky zákazníka. Základním požadavkem firmy Moravia Cans na tyto roboty bylo nasazení robotu, který dokáže ve čtyřsměnném nepřetržitém provozu pracovat s vysokou spolehlivostí a minimálními nároky na servis. Společnost Siemens se na tomto projektu podílela nejen jako dodavatel komponent, ale také jako odborný konzultant při hledání optimálního řešení firmy Teramex a partner při realizaci projektu ve společnosti Moravia Cans. Teramex čel výzvám spojeným s vývojem stroje pro Moravia Cans při procesu balení, kde bylo výzvou efektivně skoordinovat vícero servopohonů. Na základě této úspěšné spolupráce jsme byli vyzváni účasti na intralogistickém projektu automatizované přepravy hotových produktů do skladu. Technologická řešení Siemens jsme postavili na osvědčeném konceptu TIA, kde veškeré automatizační prvky jsou soustředěny do jednoho softwarového projektu přívětivým a přehledem prostředí TIA portálu. To významně usnadňuje a šetří čas práce programátora stroje a samotného inženýringu. Díky novému technologickému řešení je celá linka připravená pro digitalizaci na platformě Industrial Edge. Technologie Siemens umožnily efektivnější inženýring, dále zvýšily produktivitu a bezpečnost při realizaci intralogistiky hotových produktů.